A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dano Dangle. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Tak vás lidi určitě tady znají z Partičky jako herce i toho tvůrce i producenta vlastně, že jo? Víc mě jenom všetko v trom, tři v jednom. Všetko v trom. A můžu si takhle mluvit slovensky chvilkama? Jasně, nech se vám páči, vám to jde celkom fajn. Já to mám takovou zábavu jenom. Opačně by to bylo trošku. Ne, tak je to jedna z mála řečí, kterou se domluvím. ale vím, že Slováci jsou na to někdy alergický, člověk žertuje ze slovenštinou. No, ale prosím vás, vy jste původně herec, ale přitom jste se dal do té produkce hodně, že jo? Tak já jsem zjistil v nějaké fáze svého života, že jsem dost zlý herec. Že... Zlý herec? Ano, ano. No. Počkejte, a podle čeho, že jste se sobě nelíbil? No, jsem se viděl na nějakých záznamech. No, tak to já taky jsem neherec. No. Jako, to je ale problém, který je přirozený. Někdo si nevyhovuje, myslím si, že to je častý. No ano, já jsem to mal najprv s hlasom a potom aj s tvárou. Já taky, všechno. No, všetko no. Toto. No. Tak já jsem si to ale nedokázal, já jsem teď nevěděl prejist to nějako. No. No, já takhle, na 9 let se vždycky, když jsem se na sebe podíval do zrcadla, tak jsem si říkal, že naštěstí jsem hezký. A pak jsem postupně ztrácel tenhle dojem, ale víc jako v rámci chování lidí ke mně, než že bych jako nějak se esteticky zprotivil. A u herectví mě to bylo protivný. Hlas, výraz, vždycky všechno. No, mě to nejako ne... Já jsem si vždy z toho robil srandu z tých vecí. Mám pocit, že to byl taký útěk před tím herectvom vlastně, no. No, ale tak to produkování, to je taky zábavný akor teďko, že jo? Teď je ta doba taková rozevlátá trošku. Výborná doba na produkování, ano, to je výborná. No. V podstatě máme zastavené 3 projekty v tomto momente, konkrétně filmové. Už začalo to... Mám byť depresivně na úvod, alebo... Už je to mi to, když tak vyndáme. Ano, dobré, OK. Tak začalo toto prvou fázou korony, druhou fázou korony, teraz sa znesú peniaze kvôli vojne. Čiže takto pokračuje veľmi dobre, ďaleko tento ide. No, tak nevieme, čo bude. No, tak dobře, no tak musíte mít nejaký náhradní levnejší projekty, no. No, ale to, táto oblasť, to čo máte na mysli? No, nejaký televizní levnej projekt takovej. Máme aj tie, len zase tie sú také, no... Čo? Ja viem, no také levnej. No tak to je ideální levný, ne? No ano, tak to také smutné je to potom, no. No to se nedá nic dělat, tak je doba levných projektů asi, no. Ale ono v podstatě je Partička levný projekt. No. No a Partička je levný projekt a přitom úspěšný. No, to ano, toto jde, no. Len druhý ma nenapadl zatím nějaký taky, takže... No. No tak, ale něco podobného, no, tak musíte se nad tím zkusit zamyslet. No, tak vymýšlet si drahý projekty umí každý. A prosím vás, čím je drahý ten váš projekt některý třeba? No, ono je to film. Jeden... No tak už tím je to drahý. No, už tím je to drahý, no. Ten, to všetci, čo se tam... A tam chcete herce, jo? Herce. Jo, no tak když vy jste takhle jako nadutej, no. Dva kameramani, no. Dvě kamery, dvě jo, vy nevíte, co dřív dvě kamery, jo. A ještě kostýmy snad, ne? Aj to máme. Bože můj. Ano, no. Ale točíme v exteriéru, tak tam šetříme, no. No, a když si uděláte nějakou takovou komorní intelektuální diskuzi v lese na jednu kameru, toto tak to může být hluboký příběh pro náročného diváka. U nás máme, pán Kraus, jiný problém na Slovensku. No. Nás začali zabavit politici na Slovensku a tomu oni, se nedá konkurovat. Jo, oni vás přetáhli, no, vlastně. Fakt, oni jsou... A je to levný. Jo. A je to pořád. A je to pořád, mají kostýmy, mají kamery. No. No a jak to máte v soukromí? Jak to organizujete s rodinou a tak? Ona ta produkce, to je daleko náročnější, než být herec. Akože, já mám velmi tolerantní, však ju poznáte, velmi tolerantnou manželku, která je... No to říkáte tady, no ale je to tak. Ona no. Je fakt skutečně tolerantní. Tady každý mluví o těch vztazích, že jsou ideální. Však, lebo je to v televizi. No právě. Já to vnímám tu kameru. Čiže inými slovami, ale vážně, jakože skutečně, že já si můžem dovolit robiť viac menej z toho pracovného času, ho mám natiahnutý viac, jak štandardný člověk. No ale je to nekorektní určitý rodině. Je. Dětem. Je. No. Ale už pomalu odcházejí, čiže už to začíná být korektné. No. Jo, oni pomalu odcházejí, ano, už jsou velký. Ano, no. Jo, kolik no. Jim? No to přesně chcete. Takhle, tak začneme jinak. Jak se jmenujou? Jak se jmenujou? Nie, Oliver má 19, myslím. No, tak to už není dítě, no. No, Lara tam má 16 a Mala má 6. 6. To jsme si tak jako taký rozdíl tam urobili, nech máme čo robiť. To je zajímavý, no, jo. No. 19, 16 a 6. No. To mezi tím byla nějaká krize, nebo co? No,
Nevím, jako nebyl čas na nič. No, jo, takhle. To, jo, to bylo to plodné období právě. Jo, vy jste byli rozlítaní, až pak vám došlo, že vlastně... Ano, ano. Vy jste mohli ještě mít rodinu. Aha. No tak ono to přinese takový osvěžení do té rodiny, ten... To malé dítě? No, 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 jako drží vás to v určitý mladosti, povinný. No. No, musíte vnímat, co mají ty děti rádi, že jo? No, to je, tak teoreticky to zně dobré, ale moja malá, to je čisté peklo. To je... No, tak jste si dali online trošku, ne? Co myslíte? Online školu? Ano, to bylo, to bylo, to bylo. A to se věnovala asi paní, ne? No, asi, hej, no. Vy říkáte asi, takže začali bychom to, tak to uděláme jinak. Bydlíte ve stejném místě oba? Ano, jako, ano, ale já jsem častokrát dost dezorientovaný, takže z toho to akože... Nie, ano, oni se už učili samostatně, viac menej, aj to tak vypadá. Čiže jakože ano, oni se učili sami ty online a to malé dieťa to ještě zatiaľ len teraz začalo chodit do školy. No tak ono, když je 6, tak teprve začala, že? No. No a 19, tak to už je vlastně dospělej. No, on je v Holandsku teraz, no. Jo? No. A co on dělá? To je taká ekonomická škola nějaká. Taká ekonomická nějaká, jo. Jako úplně přesně to nevím. Takhle, když jste s ním... Takhle, když jste s ním mluvil naposledy? Předvčerom. Opravdu? Ano, ale o jiných věcích, úplně o jiných. No to nevadí, ne, ale tak jo, ono někdy se zjistí, že no počkej, to bylo na jaře a tak... Ano, toto ubíjá, to máte pravdu, no, no, no. Ne, no tak je vidět, že máte teda skutečně velkorysou paní a rodinu, že vám to pardonuje, že se můžete věnovat své práci. A je něco, co rozhoduje jenom ona? Ostatné, všetko jinak. A ohledom domu, nám například vedla domu vyrastl nový dom, ani jsem o tom v podstatě nevěděl. No. No ale jako cizí dům. Nie, náš. Váš. Ano. Vy tam máte ještě jeden? Ano. A to vyřídila ona. Celé. To ale šikovná. No, aj ten původný jinak. Já bych jsem bol jinak spal na pozemku. Lebo fakt ona postavila jeden dom, druhý dom. Ona prosím to, vás. Také to ona vie, moja žena všelijaké. A proč ho postavila, nevíte, jestli nemá nějaký plán? Tak a je... Abyste neřekl, ona je tak šikovná, že si tam našla i chlapa do toho baráku. Zatiaľ je to oficiálně moja pracovňa, tak toto. Jo. No, no. Abyste pak nebyl překvapený, že ten plán je komplexní, jako. Že to máme, no, nevím, tak to snad se nestane. Tak. No ale tak to je šikovná, ona to i všechno vyřídí a zařídí. A vy máte krásný život teda. A to si troufám povedat, že hej. No. Až depresivní, jak máte hezký život. Ne, protože to málo kdo má takový pohodlý, že? No a tak akože z tohto hľadiska áno, no. Ja si dokonca ani neperiem, ani nežehlím, ani také... No tak ešte tohle, aby ste... No, tak to je. Ale není na to čas, no. No ne, práci žehli to ne, ale že máte takovou svobodu rozhodování, tu dispozici pro tu svou práci. A když nemáte práci, tak si můžete tak jako přemýšlet. A co ona z toho má? No mě? No já jsem si to říkal. To je nespravedlivý. Je, neče, trošku že? Asi teraz, když to hovoríte, tak ano, no, je to nespravedlivý vlastně. A děti jsou taky klidní? Jsou všetci, jakože fakt, jako my taky, jako, toto je taká téma, že vlastně my jsme také nějaké pohodě zvláštné, no. Já jsem byl dokonce rád, když byla ta korona, lebo jsem zrazu pozisťoval strašně veľa katakom doma. Akože, že poznal jsem... Že jste se s tou rodinou seznámil. Ne, jakože byli jsme konečně spolu, to nás tak jako nějako... Jo, zblížilo na chvíli. Tak, no. No to je pozoruhodný, ale to máte takovej, bych řekl, úplnej rodinný ideál. Já to nechcem takto nazývat, lebo to zně fakt debilně, ale je to no, tak. Není, no tak to není debil, když to takhle je. Tak no. To, no, pohádal jste se někdy s tou paní? Tak ano, párkrát jsme se pohádali, ale hned jsme se udobrili. Jo. No. A kvůli čemu jste se pohádali? Já si to už nepamětám. No to byla nějaká kravinka. No nie, to je skoro aj o té moje paměti, že strašně zabudám. Já mám takovou kuřecí paměť, no já si strašně málo věcí pamětám, proto jich to vím vyhodit velmi rychlo. No ne, no to chápu, no tak když je toho málo, tak to člověk zapomene, no. No taky. No. A čili, když přijete domů, tak hned ahoj a výborná nálada. No, jasně, no. Tak co si uvařila? Tak. Jo? No, je to tak. Jako... Tak se najíte a když dojíte, tak si jdete k sobě do pokoje. Skoro do obývačky. A žena říká jendi. To nie je úplně děti tak. Děti říkají papa. A... Až taky to bizar to nie, ale častokrát to tak je. Tak je. Pravda. Tam by si tak přemýšlíte, co byste produkoval, řeknete si, všechno je to drahý, tak teď to nepůjde. Ano. Během toho usnete a ráno už všichni dobré tro, raňajky. To jsou nádherný dny. Ano, je to tak, no. To je jako to se nedá skoro k tomu uvěřit, ale... Tak to já vám to přeju. Tak ne, je to také zvláště, když to takto rozprávám, ale je to tak. No. A kde byste poznal tu vaši ženu, prosím vás? Prosím vás, pekne, byla to taká zvláštna akcia, volalo se to, že Zlatý klinec. Aha. A to je odozdávanie reklamných cien. Já jsem vtedy robil reklamu na
takého jedného mobilného operátora. Aha. Som bol mladý, aj celkom pohľadný asi, či čo. A vtedy som robil, ja som bol ako ten, jedna z tých tvári jednoducho, a jej kolega, ona bola vtedy v inej firme, povedal, že musí ma zoznamiť s najlepším kamarátom a vymyslela si túto story. A to som bol akože ja. No, aha. Sa, vlastne aby ste sa také poznali hneď, ako to dobře dopadlo, jo? No, viac menej to trvalo asi týždeň, hneď to dobre dopadlo, no. Aby ste... som si chcel, ináč ja som si, pána Krauza, ja som za dva týždne som si chcel zobrať, to je pravda. Predtým som to tak akože šužedil, ale potom som... Ste si chtěli jí hned vzít? A po dvoch týždňoch, fakt, no. Jo, a ona vás jako trošku zdržovala? Skoro rok. Hmm. Či ona je chytrá? Si říká, to počkejme, ale zlatý klínec ještě chvíli. No, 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 rok, rok, no. Rok a od té doby to... Od té doby to funguje, už je to nevím, kolko rokov, pravdu. No, nebudeme počítat radši, ani oni to taky dámy nemají rády, ale... Ne, tak to je krát, tak vidíte, jste říkal, že máte depresivní, ty tohle ohromně pozitivní, celý ten váš rodinný příběh. Vážně? Až je podezřelej. Ne, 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 není, fakt, je to tak. Je to tak? Já, když to teraz vlastně tak hovorím, tak zjistím, že jsem šťastný člověk. No já to zjišťuju taky, že vy jste šťastný člověk tady. To je super. Já jsem si uvědomil, co já mám za hřeholi proti vám. Hned jsem si říkal, ten můj život je jak gulag proti vám. Jak na gulagu někde. No, není to tak úplně hrozný, ale taková druhá nápravná skupina. Ale jak může vůbec někdo takhle žít? A bez konfliktů. Některý chlapi si to vyválčej. A u vás se vidět, že vůbec... Ne, nemá nikomu. Ne, to zvláštně, to mám si štěstí, alebo čo. Je to, já vím, že to není až tak zábavné, ale je to tak... A prosím vás, peníze třeba, dohadování o penězí? Já vůbec ne. Vůbec, nevím, jako... Nevím, vůbec nič. Vážně, já nevím. No, už toho budeme muset nechat. Ono, vy byste mě úplně odělal. Čili vy ne, to barák vám tam vyroste, o penězí. Nic, děti, ten je v Holandsku a něco tam robí. Všechno klape. Dano Dango! Thank you.